Já vlastně čo měl po nějaké marce, vole. Až rád už se trkal do huby. Tak nabíral a vzal si to pipičko. Pojďte hlupy. Je, to bylo moc. Pojď, já se s tím dostal. Hop, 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 hop! To nikdy neříkej, že máme mašinu, to jsem dokud teda na tréninku. A byla to. Jsem byl v pohodě, že jsem...